Je to jak jedno. Šušanku, musím vás doneste nám ty filmy už. Doneste nám ty filmy. Kurva. Dělej. Co mám říct si? Pozdravuj všechny kundy. Tak světě. Takže ještě jednou. Pozdravuji všechny kundy. Na celém světě. Takže doufám, holky. Vy se ozvete, ty vole. Nebo se vám nelíbím, nebo co? Že nebude? Pozdravuji všechny z komory. Zatím. Nedělej to, já pak nevím, co ho říkat si, jo. Takový blbý. Nevím, co to já nevím, to je píči tohle. Právě jsem to postral celý, to není dobrý, já mám rád to. Vyprav se před kundama. To musíš poslat, jo? Ne. Dělej si řekni své číslo. Ošum. Ne, 732. Pamatujte. 732. 666. 3. 4. 1. A ještě dodatek.